Takže teda já vás vítám už u 72. dílu Spes s můdama. Jo, tady to nic neudělalo. Dělá to tady něco aspoň. Dělá. Ještě trochu přeložím. A co budu v dnešním díle dělat? V dnešním díle si udělám query, nebo quory, jak se to čte? Tomu budu říkat query. Prostě taková tam ta velká věc z Buildcraftu, jak kope. A kope toho hodně. A vidím, že mám dost, že mám dost odpadu na to, abych si mohl vyrobit další. Už to předělává. Trochu rychleji. Kolikáty už to bude? Ty energie už taky moc nemám, ale já mám vlastně ještě plno tady těch. Tady těch blbostí a patronů. Tak, jeden a teď už to odpojím. Nedá se třeba někam schovat, abych ho tady třeba nemusel pořád takhle mít. Jsem takhle třeba sem, tak. A mám další UU-mater. Už mám 3 a 2 Iridium Ore. Ten kabel teď vyhážu, protože ho fakt nechci. Když... Co s tím zbytkem, ten třeba někam hodím, třeba sem. Tak, ale bych si možná mohl udělat nějaký plechovky. 5. To moc plechovek není. Nemám tady ještě třeba něco k jídlu? Jo, brambory. Pak ještě budu potřebovat základní nástroje, jako třeba motorovku, tritep, armor. No tady ten diamant, tady ten už asi někdy potřebovat nebudu. Možná někdy, až se mi třeba vybije, nebo až mi spadnu do lávy, tak ať mám co používat. Wrench. Klíč. Nanosaber. Ten laser by se taky možná mohl vyrobit. Tak se ještě vyrobím ten laser, protože to kvary není až na takovou dobu. Já se ještě teda podívám na IC2 Wiki. A mezi tím si připravím věci, co budu potřebovat na kvary. Já prostě nevím, jak to čte. Tady mám informace, kolik na tom budu potřebovat surovin. Tak, 16 zlata, 30 styků, musím udělat trochu víc. Tak, co dál, 28 ironu. Co je tam dál, kabel, nějaký budu potřebovat. 28. Jeden redstone, teda musím mít jeden redstone. A 11 diamantů, to je asi nejnákladnější věc. Co jsem, ne, to určitě jsou tedy i nákladnější věci, co jsem tady vyráběl. Nejnákladnější na čas je určitě a jednoznačně nano armor, protože ten fakt chtěl hodně toho času kvůli tomu uhlí. A já bych se ještě možná tady mohl podívat na ten Industrial Craft. Se podívám, jak se vyrábí ta věc, co si chce ještě vyrobit. Protože samozřejmě mám zbraň na blízkou vzdálenost, ale nemám zbraň na velkou vzdálenost. Takže si dejte takhle. Ty Tesla Coil, to bych možná mohl vzít. Tesla Coil, to bude taky další speciální díl. Teleporter, to taky bude další speciální díl. Teď těch věcí trochu víc, co může být na speciální díl. Ale teď takhle, jo, trampolinu to určitě taky někdy udělám. Co ještě potom? Já hledám. Tak já to rovnou řeknu, potřebuju laser. Takový ten těžební laser, to, o tom jsem si myslím, že někdy říkal. Ale nevím, věc jako to. Tady teď něco vidím. To je nějaký chestplate, který chrání před ohněm, hlavou a nukleárním reaktorem, to bych taky možná chtěl. Tady jsou samý kohoutky, tady už jsou elektrické věci. Nanosaber, tady je ten laser. Tak, budu potřebovat... Ježíš, to je věcí. No tak jako... Je to i docela... málo nákladný. Takže ještě si tady vezmu zásoby na... laser. Jak se vlastně vyrábí ty Advanced Alloy. To trochu podělal, já už je to dobrý.
Kdo mi tady zase chrastí před ba... Jo, to zase ty. Nemám něco v baráku, třeba creepera, nic neprolezlo. Co je to tamhle, to je ta hora. Tam mám barák. Fuj, ty tady jako čumíša. Já tu spát, co můžu spát, jo, můžu. Já se mezi ním podívám, jak se to vyrábí. Aha. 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 Dobře, takže budu potřebovat docela dost věcí. Myslím, že tady ani žádný bronz nemám. A budu potřebovat, ale... Cítíte mi zase nějaký. Co tady čumíš? Vypadni někam. Padej. Ještě měď. A rafinovaný železo, tam nějaký set mám. Ještě tak se ještě vezmu tady další. Tak. Ještě tam bylo něco. Jo, ještě něco. Potřebuji další redstone, tam nějaký určitě budou. A dva dia. Tak. A ještě ten... Ještě další věc, ten lapis tam určitě bude. Že tam taky bude a glowstone tam taky někdy bude. Tak, co tam teda bude ten glowstone? Já se nechci vracet, co je tady? Jo, samý nepotřebné věci. Je tady někdo? Tady asi reaktor nebude. Já totiž plánuji, že tím kvery vykopu nějakou obří díru. A tam pak dám... Není to trochu otočený? Mně se to zdá jako, že to bylo otočený. Já to teda radši jako ničit nebudu, protože vím, že o to taky můžu přijít. No tady, no tak já to takhle nechám. A teď si teda vyrobím první věc, a to je ten laser. Takže budu na tohle potřebovat rozrtit cín. Ještě 4 cihly. A 6, ne, to už je hodně těch. Ne, blbě je úplně. Budu potřebovat 6 bronzu. Bronz tady někde nemám. Nemám. Tady někde žádný bronz nemám. No nemám, takže nemám bronz. Takže to je jeden cín. Druhý cín. No 4 cíny. Plus tady to mi dáváme 6 cínů. A teď tím mědi, to je hodně. To budu potřebovat 18. To se mi rozdrtí. Kde mám macerátor? Tady. Tam teda energy aspoň hodím tady to, ať to aspoň něco dělá. A mezi tím si jdu vycraftit to kvory. Kvery. Tak, tady to je. Takže nejdřív na to budu potřebovat ty krumpáč. Dia krumpáč. No, to je dia krumpáč. A potom na to budu potřebovat plno tady těch wooden gearů. Nebo respektive to rozdělám. Takhle na 7 wooden gearů. Teď. Je tady pár ještě. Ne. Jo, dělám to blbě. Ale to se mi nezdá, že budu pod... Jo, chápu. Teď je musím všechny vokablit. Mám jich 7. Ještě všechny voželezím. Mám jich taky 7. 3 železný kolou si nechám, protože další potřebovat nebudu. Teď si tady vezmu 4 zlatý. Ty si tady taky dvě nechám. A ty 2 zlatý obalím diamantama. Tak, takhle jsem na diamantový, zlatý, železn a obráceně. A on z toho kvery. Jak můžete vidět, tak má hodně vysokou hodnotu. Má hodnotu 66 čistoty, 178 železa, což je hodně. To tam narvuje jedno kvery a mám prostě výzkum na železo dokončený. Tak tady díky. Ještě si nějaký hodím. Tak. A to je kvery. Jenomže ona bude potřebovat nějakou energii. Já jsem teda tam někde četl na Wiki, že by prý i stačila energie jakože normální z ICčka, takže snad to teda bude stačit, protože já fakt nechci dělat něco navíc, co nemusím. Ale teď si ještě udělám obvod. Dám lapis. Glowstone a redstone. No, jenomže to už teď všechno, co s tím můžu dělat. Ještě se teda podívám zpátky na ten recept. Jo, ještě by se možná mohl o redstonovat ty diamanty.
Tak, a mám dva energy krystaly. Jenomže to je všechno, co teď já můžu udělat, a toho totiž víc nemám. Jo, tady trochu cínu. Elektrickou motyčku si vyrobím, to je taky určitě užitečná. Dělej. Tak. Teď si sem ještě hodím kopr a předělávej. Tak, na to budu potřebovat dva železa. No, dvě železa, ne dva železa. Ještě jeden kabel. Jo, redstone nemám. A cín, tady. Tak, a teď vlastně takhle, ne, blbě. Tak, kabel a redstone, mám baterku. Teď ještě obvod. Ten je taky hodně důležitý. A ještě musím trochu dodělat něco navíc, ale s tou elektrickou motyčku. Ta je mi úplně k ničemu, protože já moc věcí s motyčkou nedělám. Ale nabiju si jí. Na to teda, že to je docela malá, prostě malý zásobník energie, tak to docela je hodně to žere. Teda docela hodně dlouho se to nabíjí. Tak jestli na tom, jo, to se bude stačit. Zatím na první várku bronzu. A potom ještě si musím připravit, snad jsem to dobře vypočítal. Kolik je tam těch advanced alloyů? Jo, 4, no to je. Nemám tady nějaký. Jo, nemám, no. Ale budu na to potřebovat 6 tady těch cínů. 6 železa rafinovaného a ještě 6 cihel bronzu. Mám tady dvě teprve. Tak jenom, že to teď mám asi jako dělat. Poskakovat tady. A nebo co? Tak by to mě, a ono to asi i bude stačit mý. Tak se na to takhle dívám. A nebo nebude. Že bychom to vypočil úplně přesně. To se mi nějak nezdá. Každopádně budu potřebovat 6 cihel toho bronzu. Tak, už mám dost. Teď už jsem schopný si vyrobit aspoň jednu tady tu. Mixed metal ingot, to narvu do kompresoru. On mi to stlačí a vyrobí mi z toho takovou zajímavou věc. Tak, ty budu ještě potřebovat další dvě cihly bronzu. To znamená, že jsem to spočítal úplně blbě, protože toho cínu mi stačí jenom tolik. A toho kopru budu potřebovat už jenom 4. Takhle. Zbytek se sežer truhlo. Nebo jo, to bude stačit takhle. Já si možná ještě mezi tím, ať tady nemusím zbytečně čekat. Jo, to je nabitý. Nabitý. Nabitý, ale ten armor není nabitý. Teda, armor, jetpack. To je nabitý. Ne, to není nabitý. A já bych se možná ještě mohl skočit. Než mi to tady dodělá. Jseš na tom, jeden. Jo, tak jsem to počítal úplně blbě. Protože mi tady ještě plno zbylo. Ne, jo, blbě. Nečekaně. Je, já to zahodil. Kde jsem to nechal? 6 cínů. Ne, vlastně vždy jen teď půlku. Takhle. Tak rychle. Tak, a to bude stačit. Takže takhle, takhle a nahoru železo. To dám ještě kompresor, jo, ten je tady. Ne, to tam nedávám. Tak, a teď ještě si dojdu domů. Nebo respektive do svý nový vily. Pro to. Je, já nevím, nesi spanu, leď nahoru. Kudy tam půjdu? Střechou. Jsi tam vrať. Půjdu tady svý kuchyní. Tady mám své truhly, tady mám to. Lapek.
Tady je ta hůlka, to nechci. Tak, a kde by to mělo asi tak kopat? Jdi pro to. Mazej. No ty jsi ale blbej. Takhle mi tady... A potom se divím, že tady přichází omelou, než mi tady takhle nechávají. Kolik to aspoň sklidili, no docela dost. Těch melun je tady taky hodně. Takže už ale bude noc, ale to vůbec mám jako kopat. Já jsem nějak moc nepočítal, kde to budu kopat. Kdybyste, asi někde tady by to šlo. Ale to bych musel skázat všechny ty blbý stromy. Tady je takový divný převis, tady to radši asi nechám. Co je tady? Já bych docela to chtěl připojit na nějakou žílu mramoru, protože mramor, ten je takový pěkný blok a já ho mohl zrovna málo. Co je to tam? To je ten portál. Ale zároveň to nechci mít nějak moc daleko od toho, takže to asi připomíne tady. Tady si takhle vezmu dřevo. On to za chvíli zmizí. Co je tady? Nic. Tak to snad nějak... Ne, ještě tady ten se můžu zničit. Tak a ještě možná ten vedle. Ten tady taky docela překáží, tady ten. Tak, to je snad asi všechno, ne? Jo, to bude stačit, to bude stačit. Tady těch 25 solárních panelů, o kterých jsem mluvil. Ono to sice ani takhle nevypadá, že je 25, ale fakt je 25. Tak ještě slez dolů, radši se tady ty gumy už vyrostlo hodně, ale já ji nechci prostě nějak sklízet. Teď už nejsem na začátku, mám ty gumy hodně. Mám ji plnou jednobednu, kde bych to měl všechno jako nespojit, ale kdyby to měl všechno dát do jedné česty. Tak mám hlavně svůj lapek. A to, jo, on už zase plný. Připojit. Tak tady. Teď vyjážu. Tohle, protože tady to blbý listí, to fakt nechci. A takhle. Co tam je asi? Já to radši nebudu nějak experimentovat. Redstone. Energy krystaly a advanced. Ale já mám mining laser. Je to dobrý laser, umí střílet, taky co by se dal čekat od laseru. Dá se taky nabít, ale má tu kapacitu docela i malou, nebo velkou. Jo, teď už to neklesá ani, jo, teď se to zaseklo, aha. Teda odkop, aby se podíval, kolik tam ty energie vlastně je, tak je tam 340 tisíc. Obývá to docela solidně rychle. Tak už je tam seklo. Už je tam nějakých 400 tisíc a podat to na něj v půlce. Ten laser asi byl teď hodně vylepšený. Od té doby, co jsem to naposledy hrál, já to měl kapacitu 80 tisíc a to jsem vystřelil čtyřikrát a byl pryč. Ještě by se teď možná mohl podívat na ten jetpack, jak jsem o něm pořád mluvil, že on má dva módy. Tak už jsi nabitej. No to je doba, to už jsem do něj normálně naspal asi. Půl milionu EU a on ještě Mkem. Když je použitej. A když se používám, tak se Mkem mění mod. Aha. No, mi to teda nepřijde jako nějaká velká změna. Tak už jsi nabitej. Jo, on se ještě pořád vypí, tak už je dobrý. Tak zapojím. A teď bych asi možná mohl ho vyzkoušet. Tak. Střílí se pravým. Nestřílí. Střílej ne. No nic, nic to si takhle zasekne, já to radši... Tak já jsem zpátky, doufám, že už to půjde. Já už to střílí. Takhle vystřelí. A protože je hrozně energie. Zniš to sklo. Tak ho zničím já, no.
Ale on je nějaký divný ten laser. Jo, funguje dobrý. Ono se nefunguje na sklo. Každopádně je to úplně skvělá věc zatížení. Třeba takhle si teď dám. Já jsem chtěl jenom tak. Ten malý. Tak to má dlouhý dosah. A dostřel to až hodně daleko. Nebo třeba tak restřím do země. No to teda moc nevykopalo. Cože? To jako... Horizontal, to je co? Super teplý. Exploze, to se mi hrozně líbí. Takhle vystřel a to vybouchne. Ale to má docela zajímavý zvukový efekt. Au. To ty krásně odbouchal, ještě ten strom by chtěl odbouchat. Ještě trochu. A ještě trochu. No, to jsem možná zničil trochu víc, než jsem chtěl. Co tady je? Kdo tady bydlí? Bydlíte tady někdo? Nebydlíte? No tak. Já to za chvíli zničím. Ten laser dokáže taky hodně poškozat moby. Jenomže já jsem blbej a bohužel jsem si zničil své houbičky, takže už teď nemám tady co mít. A hezky jsem to tady zničil. No, nevadí. Takže, query jsem takhle dám. Takhle. Jo, to si dal pěkně blbě, ty jeden kveráči. Tak já tě dám někam jinam. Za to už budeš normální. Když tě dám sem. Jo. Ale já nechci vytěžit kus svýho baráku, takže... Já vím, že jsou ještě tam ty landmarky, ale... Já je nechci zbytečně... Počkej. Aha. Takže to bereš podle toho, na jakou stranu se já otočím. Takže když půjdu takhle, tak mi nevezmeš kus baráku, že ne? Jo, dobrý. No, je to docela malý, ale ono to i tak vykope hodně bloků. Tak by se ještě možná mohl zničit. To jsem vystřelil vedle tak a je to pryč. Tak a teď by to ještě to nějak zapojit. Já teda přesně... Já ten brambor ale nechci jíst. Já se do nic můžu podívat, to bude zase tím laserem, ne? Teda laserem, ne? Já chci vlézt dovnitř, a tam chci vlézt. Proto nemůžu vlézt, to je taky... Tref se do toho blbýho skla, tref se tam. Co si vybiju normálně celý jetpack, než se tam dostanu. Proč vyřeším takhle? Jak funguje vlastně ten mod? Jo, to je nějaký pomalej, aha. Že letím pomalu nahoru. No, takhle je to hned lepší. Proč se já vlastně teď jdu? Já už to zapomněl. Jo, ten klíč. Kolik jsem to nazbíl? Docela dost. Tady mám buildcraft, klíč. On se taky nějak musí pohanit. A teda doufám, že to, co je na wiki, že to je pravda. A že to jako neto. Že to sad nebude potřebovat tu buildcraftovou energii, ale že tomu bude stačit klidně jenom tady ta, protože jako fakt nechci tady vyrát další motory. Tak, on jsou tvé klíče, jo, to taky nejde. Aha. Ježiš, to je rychlost. To bych šel někudy jinudy rovnou. Já půjdu tudy. Já se tedy za chvíli rozbiju všechny ty okna, proč jsem vlastně dával? Hlína, já to hodím do třídicí trubky. Máme to tady všechno hezky rozstřídí. Doufám, že teda ví, kam mají hlína. A když ne, tak to tady klidně vyflusne, jak je to jedno. Hlína mám dost. Tak, pro ty trubky jsem si šel. Motor. Dřevěná trubka. Tady všechno vypadněte, já vás tady nechci. Já to radši dám do druhý truhly s bordelem, což je vlastně tady ta. Ne, ten armor ten si vzít. Motička, no taky si ji vezmu, ty kabely jsem si chtěl taky vzít. Tak nechám, proč někam se vyhazu.
Ještě tohle všechno, tady je tolik bordel, co s tím mám všem dělat? Už vím, já to všechno do recyklátoru a bude to hned pryč. To je jednoduchý a rychlej způsob, jak se všeho zbavit. A ty kabelce se zpátky. Tak. Teď tu trubu si teda vezmu. Protože bude potřeba. A já teda doufám, že to bude fungovat. Že to jakože bude kopat. Když to bude poháněný buildcraftovou energií, teda craftovou. ICčkovou. Takže jsou tady ty motory na uhlí, ale ty já se nechci vyrábět, aby si radši, kdyby to žil EUčka, protože ty jsou ještě k ničemu. No pravda, teď mi co na ničemu nejsou, když jsem si minulým díle, jo, to jsem to vykopal možná trochu víc. Kdybych neměl tak rychlý krumpáč, to by to nevykopal všechno. A blbě, blbě zase. No tak to nechám takhle, no. Teď bych chtěl ten, vyleť tam, ten výstup zenit dolů. Je to dole? Není to dole. Jo, už je dole. Tak. Já si tady normálně jdu postavit nějakou zeď, tady nemusím to tak... Tak. A je to snažší, nemusím nikam lítat. Ty kabely mi to tam dovedou sami. Ale jestli to nebude fungovat, tak to odložím na příští díl, protože nemám tady čas se tady zahazovat s nějakýma motorama, který potom ani nebudou fungovat. No budou fungovat, ty musí fungovat, ale jo, tady tou stranou to nejde. Ale to tady tou, taky na tady tou. Jo, tak ono to nejde, no. Nečekaně. Každopádně já si tady teda dám trubku, motor, čestu. Tady se vezmu jeden stick a tady jsem nakopal nějaký ten kabel. To jsem nechtěl, já jsem to nechtěl odpálit, no ale nevadí. Tak když už to vybouchlo, tady je aspoň takový hezký tunel. Tak mám tady stick a teda páčku. Funguješ? Funguješ. Ale nemáš co. No, to vím taky, že nemáš co. To je prostě, tady to je hrozně pomalý. Já to trochu rychlejší, ale ono se aspoň pomalej vybíjí. Jak to, že ty pořád pracuješ, to pod tebou je. Já jsem pod tebou dal páčku, chápu. Tak, ještě teda budu potřebovat teda ty trubky. Já teda nevím přesně, jak oni se vyrábí. Já se ještě teda najdu ještě jednu věc. Ne, to asi není on. Nebo je to ten motor? Se musím podívat. Je to ono, nebo není? Jo, je to ono, je to ono. Aha. Ale je to hodně náročný. No, zase tak náročný to není. Ale každopádně budu tady potřebovat hodně tady těch kol, takže si jich udělám co nejvíc. Kolik přesně? Budu potřebovat 3 motory. Což je vlastně normálně 6 kol. Takhle. 6 kol. Kabel, kabel, kabel. Kola. Kabel. Sklo. 6 kusů. Ještě ten piston, ten je zase takový ten blbej recept na piston. Takže ještě dřevo, no to už mám fakt hodně toho dřeva. Redstone, mám redstone, nemám. Chce ještě další vezmu. Já ho za chvíli tady budu mít úplně všechno roztáhný všude po místnosti. To je moje předpověď do budoucnosti. Že za několik pár dílů už tady budu mít všechno roztáhnout úplně všude. Že až budu něco potřebovat, tak to najdu všude. To asi nezní až tak špatně. Že něco budu potřebovat a najdu to úplně všude. Budu potřebovat jenom 3. Tak, teď dám takhle kola. Pistny. Kably.
Jo, toho skla jsem si možná také mohl vzít míň. A jsou to oni ty motory nebo nejsou? Jo, jsou to oni. Ještě budu potřebovat 3 staky uhlí. A ty trubky, trubky, trubky. Jo, takže to skla se budu potřebovat zpátky, dobře. Třeba tolik. Kabel. A mám tady ty trubky. Ne, takhle ne. Tak jak se vyrábí tam ty speciální trubky? Jak můžu vést prout? Já se teda musím se podívat na Wiki. Snad nebudu nějak nákladný. Tak, jak se... No, teď to jsem říkal. Teda neříkal, ukazoval, ale... Aha. No to je úžasný. Ještě teleportační trubku, to bychom se možná také mohl vyrobit. To je v nějakém módu, ne? Není? Jo, aha, no to je nákladná hodně. No, co s tím mám asi, no, a tu teleportační trubku nějak nepotřebuju. Já se tam klidně dojdu, ale tak je tady velký problém s tím, že já nemůžu mít normální kamennou trubku, kablovou, že musím mít kamennou. No, kamene teda moc nemám, ještě jen, tady mi asi nějaký blbej skeleťák chodí pod oknem. Se mi nějaký nevleze do baráku, to by teď docela dobře mohlo. Dokud tady nemám okna, tak mi se může vlézt cokoliv. Tak, 16, to je málo. Teď musím nějak divně přijít tu trubku. Spát, musím jít spát. Ty to je všech, tady to je hodně, tady to všeho. Tak, mám to uhlí, mám uhlí. A za chvíli už můžu se konečně vydat na to. Ale ještě budu samozřejmě potřebovat další 3 páčky. A ještě budu dál potřebovat plno dalších věcí. Běž trochu rychleji. Dál budu potřebovat... Jo, ten stone, stone. Mám tady nějaký stone? Jo, nemám, ale mám tady sklo. Ale stone by mohlo být někde tady. Jo, takže tady není. Hlavně, že tam jsou... Jo, tady je stone. A jeho tady je hodně. Sejdeme ještě plno dalších trubek. Tak 7. Sklo. Tak trochu redstone. To klidně utratím všechno, mě to je jedno. Já mám těch trubek dost. Já jich tolik ani nepotřeboval, no já... No to je... Já můžu tak letět dolů. To je asi vy na tom. Jo, takže vy se nespojujete. Ty tu jsi se přetížený. Co ty tady? Nechceš, aby jsem si tady něco natěžil? Tak někde musíš zabít. Jo, ty tady po mně snajpuješ, tak... Jdi pryč. Jau. Jdi pryč. Neběž pryč. Teda, ne, neběž pryč, on totiž zdral, tak se musím nějak zastavit. A co tady lezou? To je z té kejvky, ne? Asi jo. Zloduši jední. Tak, a teď přesně nevím, jak mám pohánit tu kvory. Nebo kvery. Já ty trubky se ani nepotřeboval. Tak, páčku. Teď jsem si dám takhle po nějaký blok. A nahoru asi taky nějak, po nějaký blok. Leď nahoru. Odkopat. Takhle. Protože tady na Wiki se píše, že mi stačí jenom 3 motory. Tady ty. Tak to vyhodím. Coal. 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 Zapnout, zapnout, zapnout. Já už to makám. Nevím, co je tady to. Stříjí to do mě paprskem.
žlutým tady dokonce. Je to ničí. A už to tady staví takovou konstrukční věc. Teď to se staví zeleným paprskem, nevím teda vůbec, co byl ten červený. Protože tím žlutým to ten malý robot, nebo co to je. Teď to má nějaký divný. Ale já jsem ve stejné věci jako ty. Můžu se na tebe třeba sednout, nemůžu. Tak se najednou střídí modrým. Kolik má těch barev? Tady nejdřív. Zase mění barvy. Tady střílí nejdřív červeně, potom vystřelí žlutě a teď střílí zase zeleně a pak zase modře. Teď zase žlutě. Tak já to do té česky no nedává. Jo, už. A už to kope. Nejdřív to ty odkope. Jau. Je to prostě takhle hrozně rychlý. Nic jako v kreativu. Takhle tady ta trubka se tady takhle bude posouvat. A jakmile narazí na nějaký blok, tak ho okamžitě zničí. Ty bloky mi jedou sem do té truhly. Do tady ty krystalový. Mi jedou všechny bloky. Já to asi napojím na třídičku, aby se mi to rovnou třídilo. A teď už to vlastně skopalo celou tu vrstvu. To znamená, že to teď kope ještě o vrstvu níž. Jakože tady. Já takhle zatím můžu klidně chodit, já můžu vidět ty ten. Ono to vypadá si trochu jako laser, ale ono to je tady ta trubka. Co je pod ní? Já se na to chci podívat. Jo, nic, aha. To jsem se to dozvěděl. A vlastně nevím teda vůbec kudy, ale asi tady těma tlustejma a potom těma trubkama tady se ten náklad přesune sem do kvery, která na to záhadným způsobem není ani napojená. A tak. Tady ty motory ale žerou hodně koulu. No, hodně. Za tu dobu mi sežili dva. Proč tak červeně bliká? Já se toho bojím, ono to vybuchne, ne? Co to jde z té kvery a ne z toho motoru? I když nevím, za co by jsem byl radši, jestli se takhle červeně kouří z toho motoru nebo ze skvery. Tady už takhle krásně makám, tady ještě. A tady ten kabel se můžu možná zničit, ne, já to je nechám, já pak někde zničím. Někdy, to znamená, že se až tak v díle 90, 100, možná i víc. A můžu třeba na tom přistát, na tady ty trubce. Jo, tady ta trubka, to je evidentně plný normální blok. Jenom se na to nemůžu trefit. Jo, můžu na to stoupnout. A tady toto není pevný blok, protože asi nespadá do té blokové textury. Že se může posouvat, tak na to vlezu a ono to spadne. Každopádně je to dobrá věc, když se vám nechce kopat. Je tady samozřejmě potom ještě z ITčka miner, který akorát vyhledává ty rudy, což je asi ještě lepší než tady ty query, protože tady vlastně musím čekat hrozně dlouho, než to všechno vykope. A navíc ten ITčkový miner, ten zase nepotřebuje tolik energie. Ale ten miner tu bude asi až v příštím díle, protože teď těch těžebních blbostí si co nejvíc. Občas to taky trochu bugne, jak se můžete třeba všimnout, že se takhle zasekává. A to je prostě asi tím, že tady to vůbec nespadá do toho prostě. Že to prostě není blok, tady to. To prostě není blok, akorát co to hejbe. Ani do toho bouchnu nemůžu to třeba zničit. Třeba takhle vrtákem to nemůžu zničit ani motorovku, ani nanosabrem, ani když ho zapnu. To prostě nejde zničit, když se to takhle hejbe. Takže se není čemu ani moc divit, že se takhle buguje. A takhle to vlastně jezdí. Takhle vždycky to vykope. Kope to instantně, já myslím, že i obsidián. Já ho tam teda teď nějaký vezmu. Jenom tak jako na test, jestli to vůbec kope ten obsidián taky. Protože já myslím, že asi mělo by to kopat instantně. Protože vlastně ty kolečka to jsou jakoby takový co to vlastně něco co to vlastně jakoby umožňuje tomu, že to prostě dává do chodu ten stroj, ty kolečka. A ten krumpáč, ten prostě ten krumpáč to má být asi tady ta trubka, ten diamantový krumpáč. Je ta trubka taky diamantová. A tady můžete vidět, co mi to všechno nakopalo.
Já jsem teda tam ještě ten obsidian. A dobrý je na tom to, že ono to takhle jede. A když tam třeba teď se tady najednou prostě objeví blok. Jo, tak ono to úplně ignoruje, aha. Třeba když to jde sem. Jo, ono to pořád ignoruje. Vykopej ho. Tak to asi vykopáš v příštím kole. Až to teď půjde jakože zpátky. Jsem ještě třeba trochu kablu. Ať vidíte, jak to mezi tím všechno přechází. No, to není moc dobrý nápad. To tady budu hodně dlouho v tom díle. Takhle. Tak, ty to vykopete, už to našlo dokonce i uhlí. Bohužel ono to nemá forční. Takže, škoda, že tam nemůžu dát, jo, teď to vykope. Tak ono to úplně ignoruje ty kably. Vykope to uhlí, to je docela škoda, že to nemá forční. Třeba kdyby jsem tam dal, jo, už to kope. Teď už to takhle jede. Jde na obsidian, vykope, vykope, vykope. Teď jít tam. Tak to všechno vykope. Tak to se krásně zvedne, a jakmile se prostě objeví blok, tak, tak ono to prostě vykope to query. Tady sem, teď to podkope mě, au. Teď to podkope zase mě, au. Teď zase mě. Teď to zase podkope mě. Teď zase jdu sem. Jo, podkope. A teď se to zase normálně vrátí do svého původního režimu a se to kope normálně. Takhle to vlastně jakoby po patrech kope. Tady už můžete vidět, že mám jenom 4 koule, to je opravdu bída. Já bych tady tím krumpáčem natěžil toho koule třeba 10 nebo 12, nebo třeba 16, to je maximum. Jo, tady jsem si hrál s tím laserem. Tak vám ukážu, jak to má. No, až sem to jde. Tady by to zapl. Jo, to nebyl moc dobrý nápad. Tak to prostě vybouchne, no. Já torčky ale nemám, takže na to kašlu. Nebudu to ničím zahazovat. Tak, já jsem si teda všiml, tak ten motor ne, asi nemůže bouchnout, tady ten dřevěný. Takže ho teď nechám takhle běžet pořád. Třeba tady v mý IC místnosti mi běží už pořád. Už několik hodin a pořád ještě se nějak nevybouchl nebo tak. Ono je jenom potom rychlejší. Což to takhle vypnu. Ten motor. Stane se co? Jo, ono to tam jede pořád. To ani nepotřebuji tu trubku. Tu dřevěnou. No to je něco. Takže tím jsem se chtěl tady dnešní díl rozloučit. Udělal jsem se tady query, která mi tady krásně kope. Tady ten krásný laser, který už zase vybitý, to jsem si jenom párkrát vystřelil. A zatím